Vážení přátelé, já vás vítám u třetí demoverze System Shocku, která vyšla před nějakou dobou a autoři slibují, hele, neděláme si srandu, během letošního léta to vyjde. Zároveň s tím vyjde i vylepšená edice System Shocku 2, což když jsem se dozvěděl, tak jsem málem explodoval. Říkám, oh, vážně? Dvojitá dávka System Shocku během jednoho roku? Výborně. A ještě předtím, než se do tohoto dema naplno pustíme, tak si řekneme, co tohle demo obsahuje. Protože toho obsahuje poměrně dost. Neboť. A, tak to, dobře. Je to nový level. Ano, pozor, už tam není jenom první level, ale i další. Nové ozvučení audiologů. Nové ozvučení Shodan. Možnost u někomu pěkně ústřelit ruku, nohu, hlavu, cokoliv dalšího. Nová zbraň, mini, nové bugy. To mě pobavilo. Noví nepřátelé, ten robot na opravu. Nový systém generování hudby. Nová sváča. Nová možnost si to ukládat, ano, konečně. Poznámkový systém, to jsem zatím úplně nepochopil, co to je, ale má to podporu USB 1.1. Nový systém obtížnosti, který už tam naskočil, tady dole. Nový systém destrukčního prostředí. Podpora DLSS. Nový trailer, ten teda není v demo verzi, ale je na YouTube, už jsem ho tam zaznamenal. Nové intro Night Dive, dobře, nová tajemství. Tradá. Takže pojďme na to. Tady máte tu obtížnost, jak jsem přesně o tom mluvil. Jenom chci na úvod říct, že vzhledem k tomu, že to demo, respektive ten první level, už jsem hrál dvakrát, tak natáčet znovu ho nebudu celý. Jenom vám to sestříhám na nějaký zajímavosti nebo tak, na který narazím. A potom se plně vrhneme na tu novou úroveň, na tu další, potom co vlezete do toho výtahu. Dám si to na maximum všechno. Jediný co, tak mise má teda jedničku, nemůžete nastavit dvojku ani trojku. Předpokládám, že Shodan se potom budou rozšiřovat tady ty její, jak bych to nazval, jakože vlasy, ale vlákna. Confirm. Co jsem si to zkoušel, tak tohle je vylepšeno. A už jsou i lepší animace, už takový propracovanější. Ano, jsem skutečně pořád ještě hacker, který se nechal nachytat během toho, co se snažil dostat k chráněným souborům o Citadel Station, vesmírné stanici, kterou vlastní Trioptikum Corporation. Edward Diego, ředitel, mi nabídl, že všechny ty obvinění zruší, pokud se mi podaří nahekovat a odstranit nebezpečí jménem Shodan. Což je jen umělá inteligence, která ovládá tuto stanici. Také mi slíbil vojenské, už nevím co. Já předpokládám, že jsem si to stihl přečíst rychleji. Nemůžu věřit tomu, že po těch x letech, co jsem na tuhle věc přispěl, se toho konečně dočkám. A tohle je tak oldschoolové nabutování počítačů, že mě to pohladilo po duši. Ano, takhle to dřív bývalo. Už se tady nespawnete jen tak z ničeho nic, ale zlezete z nějaké postele, která teda okamžitě zmizí. Bohužel, vidíte sami, že citlivost pořád není nic moc. Tady je ten, to je feature safe load, výborně. Ne, pane bože. No. Takže necháme hackera. Dám si kategorizovaný. Bohužel. Bohužel, bohužel, bohužel. Se tohle nastavení neukládá. Čemuž nerozumím, ale... Ko. Dobře, ne... Chápu to, necháme těch 0,8 třeba. Mám to prý v okně, což je nehorazná blbost. FOU 90.
Hlavně ne V-Sync. Všechno na ultra. Ozvučení, titulky zapnou, to je důležité. A teď vás provedu sestříhaným prvním levelem. Ale ještě předtím, jak jsem zmiňoval ty nové animace, pohleďte. Některé z nich už jsme teda viděli, jenom jsou trochu rozpracovaný. Toto je nový, bych řekl. Hello. Kde jsou ty titulky? Ale je blbý, že se to nezapauzuje. Pojďme na to. Čau. Tady animaci tohohle healovacího zařízení jsme viděli. Ale mám pocit, že ten robot, všimněte si na něm té hlášky. To si myslím je nový. On teďka umřel, takže se by to vypnulo, ale... Skutečně? Co? Já vím, že jsem sebral jako tu bedničku, no to není bednička, ale... Já jsem sebral takovou tu čičovinku na... No kidney, ježišmarja, nemůžu se ledvinu, na ledvinu. Tu bedničku, nebo jak bych to nazval a... Jo a samozřejmě... Nazdar. A jedna z dalších nových animací. Ale kde jsou ty titulky? Juk, já jsem chtěl titulky. A když je mám zaplý, tak zkrátka jednoduše nefungují. Co to je? Jo, to je to PDAčko. Můžu to zničit. To je na tu ledvinu. Tento handheld device navíc data storage for business task using it gaming. Na gamingování je to zakázáno, bože. Tohle je nová animace, hele. Když si to porovnáte s původní verzí z roku 1993, bych typoval, samozřejmě to ne... Toto je jaký nový, tahle věc? Systém status, jaký? Neřekneš. Jo, tak tohle je jedna z těch novinek, o kterých mluvili. Rozbitelné sklo. Ale tady to vždycky bylo napsané, nebo přesně řečeno, on to měl... On to někde řekl. Mince. Jo, vendory, jo, aha, tak... Jo, tak proto ty snacks. Tady to je. OK. Poznámka.
Jenom pro případ, že bych se probudil a slyšel jsem, že bezpečnostní skvoda je jde... No dobře, já jsem to nestihl přečíst. Status media. Že po mně jdou jako lidi z bezpečnostního, nebo jako ta bezpečnostní skvoda, dveře mají bezpečnostní kód 451, je to tak? Ano. A teď na mě někdo vybafne. Kuk! Vypadají jinak. Jde to rovno i tou... Já mu musím zbraněma. Tak ale. OK, povolilo to jinde, než jsem si to představoval. Vedle. Takže jde to. Tady máte důkaz. Station. We hope your somnolent healing stage went well. Today is the 6th day of November, year 2072. You are currently in the healing suites, located on the first level. Level 2 contains the research laboratories. 3 houses the Department of Maintenance, and the storage cells are on level 4. The flight deck is on level 5. Level 6 holds crew facilities and executive suites. And level 7 is system engineering. Level 8 houses the Department of Security. The bridge is located on level 9, and energy systems on level R. All levels can be accessed by the elevator in Alpha Quadrant. We hope you have a pleasant stay. On Citadel Station. Já už jsem tam byl. Tak tohle jsem rozfungoval. Vím, že tady jeden si pamatuju je otevíratelný. O ne? Co ty, kámo? Neubližuj mu. Neubližuj jim. Chudáci malí. Wow. To je ten novej robot. Ty jo, vidíte, jak to vypadá úžasně. Střílej po mně. Je, to je grafický efekt jak blázen. No, ale zavazíš. Robotek nám to tady opravoval, takže já se jdu rovnou opravit taky. Počkej, kde to má, ale... Ty si tu sakra bereš kde? Ty jsi měl sedět tady. Kde se vzal stu? Okay. Jako to je docela vtipný bug, který mě dost překvapil. Ale ten robotek s tím plamenem úplně... A teďka ten Unreal Engine, jak to krásně vykreslil všechno. Bombastický.
Já jsem jak malé dítě v cukrářství normálně v tuto chvíli. O tom žádná. Výborně, trochu světla, ale ten robotek by nebyl tak strašně cool. Přesně řečeno, ten jeho úžasný plamenomet. Ale tenhle remaster, jestli se povede, tak se povede velice hodně, protože už jenom z toho, co vidím, z toho, co vidíte, tak když si to porovnáte úplně s tou první verzí dema, kterou jsem hrál, tak jako, vlastně teď to bylo ještě na Unity Engine, teď potom přešli na Unreal Engine, tak když si to porovnáte s tím Unity Enginem, dobře, to je docela nespravedlivý. Tak i s tím, třeba s tou první verzi Unreal Engineu, tak je to bomba. Je to úplně skvěle vypadající... Uf. Věc. Jediné, čeho se možná trochu bojím a co už zažívám teďka v tuto chvíli, je to, že ty předměty, které tady jsou rozmístěny, tak já minu, protože jak to všechno... Nechci říct, vypadá s... Jo. Nechci říct, jak to všechno vypadá stejně, ale jakoby, že ty předměty dost jako zapadají. Samozřejmě, jakmile něco je použitelný pro mě, tak se mi to... Robutek! Otevře se to? Mělo by se to otevřít. Se mnou couvá. Baterka. Tak, ale bych to dopověděl, tak všechny ty předměty mám pocit, že zapadají. Jo, třeba ten lok, který jsem hledal úplně na začátku, abych se dostal přes ty otevřený, přes ten zámek. Tak jako taky úplně jsem jako z začátku ho neviděl. Což může být problém. Chápete, co tím chci říct? Samozřejmě já vím, že se stane toto, jo? Že se objeví ten jakoby obdélníček, nebo bych to nazval. To já samozřejmě vím, ale zápalu boje není jistý, že si to vždycky všimnete. Co ty tam jíš? Já jsem mu? No já jsem mu! Promiň. Přiznám se, že ty nůžky sebou táhnu z toho důvodu, že tak nějak doufám, že k něčemu mi to bude. Tady jsou ty zatracený... Barely. A to já nemám oblek zatím na to. Který jsem vlastně v té demo verzi, ať už první, druhé, anebo třetí technicky za to. Tohle je vlastně čtvrtá demo verze, kterou hraju téhle hry. Tak jsem ještě nenašel. Tím pádem... Myslím, že jsem, mám pořád smůlu a pořád nevím, co tam je. Tady bude nepřítel. Čau. Kteří vypadají trochu jinak oproti minule. Mají vlasy, slintají. A taky mu letí hlava, když se dobře trefíš. O, asi se napijem, že? 4% životů, získal jsem prázdnou plechovku. Ještě bych se rád vyjádřil k tomu, že to je System Shock 2 Enhanced Edition. Protože oni už udělali vylepšenou edici, nebo... No, asi nejlepší překlad je vylepšená edice. Udělali jedničky, kterou mám. Ale vzhledem k tomu, že hraju, nebo chci hrát, natáčet toto, tak přeci jenom... jsem se ještě... k ní moc nedostal.
Aha. Uf. Mám docela štěstí, že jsem to zvládl. Tam up stimulant. Jenom ten stimulant. Nic víc. Jo, vemte si třeba v takovéhle temné lokaci hledat něco, jako je docela... Co to máš na sobě? To mi připomíná normální ovladač od televize. Chci něco zkusit, chci tam hodit granát, jo. Myslím si, že když ho vezmu do ruky, tak ho budu držet nebo ho rovnou hodím? Výborně. Hej! To moc nevyšlo. Takže takhle. Sakra, oni létají, to je hrozný. Božínku. Já ho budu muset hodit do země. Takhle. Ježiš, já jsem usek ruku rovnou. Aniž bych to chtěl. Aniž bych to plánoval. A tady je ta vending machine, ne. Ale někde tady určitě bude náboje, super. Jo. Aha. To není dobrý. Zatím mám jenom jeden typ náboj. Uf. Co to je za polohu, prosím tě? To je poloha, buď opatrný, jsem pana, nebo co? Moment, já to nemůžu použít jako zbraň, proč ne? Jo, ona je poškozená. Tak to potom jo. Byl rychlejší, než jsem čekal. Jo, a nejsi sám očividně. Chuligáni, vy jste byli na mě dva? To není úplně hezké. Samozřejmě ti, co to neví. Tak Shodan začala vyrábět. Nebo respektive existuje tady nějaký zařízení. Co to do prčic je? To dost pravděpodobně byl člověk vevnitř. Jo, Dead Cyborg Mantis. To bude asi ta obtížnost, že jsem zvolil nejvyšší. Proto se tady objevují nepřátelé, které jednak jsou noví v tomhle devu, ale které byste tady vidět normálně nečekali. Tak ona, tam existovalo nějaký zařízení, teď nevím na co, jestli na léčení nebo co, a ona ho přeprogramovala. Jo. Ona ho přeprogramovala tak, aby to z těch lidí začalo dělat mutanty. Což vidíte sami, jak to dopadlo. Au. Je, počkej. To je co? Berser Combat Booster, no, tak. Takže tady máme systém šokovou verzi. Welcome to the circus of values.
Pokémon is your oasis in the stars. Tak co si dáme? Dáme si šestku. Snacktron is not authorized to extend credit. Cože? Insert credits to make your selection. Please make your selection. Šestka. Tak 0-6. Wow, good choice. Dík. No a kafe není, no, tak budu bez kofeinu. Sedm, nula, pět. No, koukám, že se vám moc nedařilo teda. Náboje, skvěle. Co je toto? Jo, to je ta mina. Aha. To je ta nová zbraň. Akorát můj názor na pokládání min je takový, že většinou to dopadne tak, že se rozbiju voní já. Kdo mě střílí, očividně? Už vím mi kdo. To je další nový nepřítel. To je robot na opravování. Akorát trochu větší. Mám problém. To nebylo chytrý. Musíš po mě střílet, to je v pohodě. Tady se té věci... Wow, něco? No hurá. Jako... Jsi asi upátný. Mohl bych zkusit použít tu minu. Když už tady máme testovací subjekt. A ten je konec konců i tady. Tak úplně jak jsem to nezamýšlel. If you are hearing this, we have set up an operations base to assist in resisting Shodan. Come to Beta Quadrant and you will find the medical research vault have been turned into a radioactive trench. You can bypass this trench via the force bridge that operates off a nearby wiring panel. Any humans that can hear my voice, come to Beta Quadrant. Přesně tak, nasrad na Shodan. Med access card. To je nový. Počkej. Co?
Moment, cože, moment, co? Já nevím, co dělám. Ale přiznám se, že to nebylo úplně dobrý, to blikání. Tak tudy? Ne? Jo, takhle. Rozumím. A takhle debugujeme my, programátoři, bych rád řekl. Myslím, že to je naprosto logické. Kdyby ještě mohl být nějaký bug. A nebo takhle bojujeme proti koronaviru, jestli chcete. Jo. Už je to zelený? Ještě ne. Vážně? Já se jenom bojím, aby to stihlo. Ale myslím si, že každý programátor mi odsouhlasí, že takhle debugujeme náš kód. To je naprosto pochopitelné. Akorát nechápu, na co jsou všechny ty životy, protože já jsem zase tak jako... Au. Pro jistotu si doplním životy. Jo, už to po mě střílí dokonce. Au. Už chápu na všechny ty životy. Detekuje Shodan, jo? To není dobrý. Tak kam dál? No, mám stejně 5 vteřin, tak je to jedno. Tu? Blik. Tohle je hrozný, ale.
Fuj. Můžu ještě? Potřebuji se vyhýlovat potom. Jak se začal točit, to bylo dobrý. Když to tref se. Vážně? Překam dál. Sem. Aha. Sem. Jo. To je hotovo? Víš, tak to jsem byl skoro na konci. Tohle je ale nepříjemný dost. Oh. Počkej, a můžu znovu spát? No dobrá, prošel jsem to ještě jednou a nic zásadního se nezměnilo. A cože tam je napsaný? Cyberspace Terminal. Mhm. Trochu jsem čekal, že tady něco bude. Můžu teď to otevřít? Tam ten se pohnul, ale to jenom buguje mrtvola. Co to sakra znamenalo? Špatný odraz. Správný odraz. To nebylo úplně příjemný, jak chlapec na mě takhle přišel. Myslím si, že to mají připravený, ale rozhodně to nebylo nic příjemného. Takže nevím, jestli jsem se vyjádřil úplně přesně, oni tam mají takový regenerující stanice, který vás jako léčí. A Shodan to přeprogramovala tak, že to z vás dělá cyborgy. Což samozřejmě jsou věci, který i oni byli dva. Ne, já jsem ho rozpůlil. A můžu mít, tohle asi nebudu potřebovat. Ježíš, ona je poškozená. Škoda, já jsem chtěl využít služeb tohoto samopalu, té útočné pušky. A právě k té regenerující se stanici já mířím. Abych ji přeprogramoval zpátky. Už tady někde myslím jsem.
Budem zkusit ten EMP granát. To je nepříjemné setkání, jako se musím přiznat, jako nějak z takového velkého potkat takhle na blízko. Vidíte ten laser jeho. Správně, pohyb. Správně si detekoval pohyb. Level 48. Akorát EMP můžu zkusit na něho. Očividně nefunguje. Na cyborka EMP granát nefunguje. Dobře, no. Už to vím taky. To není dobrý. Tohle bylo dobrý na přenášení věcí, že jo, a tak dál. Vážně. Tam byla ale mina. Která vybouchla, teď nevím, jestli ho to nesejmula. Au. Tady to je. Standard station restoration procedures online. Takže tady, když umřu, tak se dokážu regenerovat. Znovu oživit. Directive to Cyborg F-71. Move mutagen experiment V5 to Beta Grove on the executive level. Let the virus loose in the grove and observe its effects on flora and fauna. Collect samples from the mutated. Kill those who have not shown progress. And we will soon have a perfected strain that will consume the earth, allowing me to reshape the insects in my perfect image. Není Shodan už dožasná? No, to co dělá lidem, ne, není, ale... zradu.
by se mi hodil ten granát. Zkusme tento. Už tomu jenom moc nevěřím. Oči mě to ten plyn zabral. To jsem příjemně překvapen. You are not welcomed here. Remove yourself. Další nový nepřítel. Parchante, ale díky za ten heal. Svým způsobem je to hezký porovnání se Cyberpunkem, co? Aha. Teda úplně si nejsem jistý, na čem jsi teda jako stál, ale víš co, uznám ti to, vole. Co? Aha, už tomu rozumím. Já tak nějak počítám. Je, jsem ne. Bych si mohl ušetřit. Jo, dobrý. Dobrý, chlapec to nepřežil. To je ten problém, no. Očivně jsou to houbičky. To by mohly být náboje. Jsem pěkně pod vlivem. Už. OK, tak to jsem už nečekal, ale vůbec. Tak co, Shodan? Jak
are you? The hacker. Nodes can be repaired, but you. Who are you? My cameras and sensors scan your body, but you do not. But you do not match any employee file. When my cyborgs bring you to an electrified interrogation bench, I will have your secrets. And you will learn more about pain than you ever wanted to know. Hele, hraju Hearts of Iron 4, já už jsem na bolest zvyklý. Tak ti dementi mě hledají tam. Au. To asi tuším, kdo to je. To jsou ti, co jsem tam nechal. Jaj. Skvěle, žiju. Ne úplně, ale žiju. Jo, já nemám granáty. Oj. Výborně. Ten robot žije. Ne, ten robot bouchl. Jo, tady jsem ještě nebyl, myslím, že jdu dobře. Granát. No házím ho tam. To je chůj. Doufám, že aspoň tu máš něco, proč stálo se mi. Jo, nemáš. Dík. Děkuju. To už jsem uvítal. Takže asi je záhodnost to uložit. Trochu začínám přemýšlet, jestli náhodou ten novej level, o kterém mluvili, nebylo to, jak jsem tam lítal a sestřeloval bugy. Jo, kdyby si někdo nevšiml, hele, mám nohy. We are very close to sanitizing my station of the human stain. Once the tachyon mining beam is calibrated, we will begin to purify the human cities of Earth. My first step towards cleansing the planet and allowing our purity. No. Our purity to flourish is almost complete. Their rotting corpses will provide the food for my world to grow and prosper. Shodan, žádnou zemi. Look at you, hacker.
To je fakt všechno, takže skutečně, aha, tak to je to, jak jsem tam lítal, to je ten nový level. A to by přepokládám ten trailer, ne? Jo, tady, a obdržíte System Shock 2 Enhanced Edition for free, no tak, au, vzhledem k tomu, že já jsem na to přispěl, když na Kickstarteru, tak předpokládám, že to dostanu taky, ne? No nicméně, to jsem se trochu spletl s tím novým levelem, ale zase na druhou stranu byli tam noví nepřátelé, nový zbraně, že jo, ty granáty, i když ty myslím možná už byly minule, rozhodně třeba nová zbraně, ta mina a tak dál. Těším se na to, ale upřímně řečeno, až budu muset na začátku System Shocku zase hrát znovu ten první level, tak mi normálně drbne už, protože to budu hrát na popáté. Vážení přátelé, mějte se krásně, sestříhám vám to nějak tak, aby tam byly jenom ty nejzajímavější části. Je dost dobře možné, že to video má třeba jenom 20 minut, nebo 25, max půl hodiny třeba, nevím. V tuto chvíli se s vámi loučím a nashledanou snad už úplné verze System Shocku 1. A nebo Enhanced Edition u dvojky, co já vím.